Tak, dneska je pátek a zítra jsem se rozhodl vlastně si udělat domácí uzenou krkovičku. Protože maso nemám naloženo dopředu, tak použiju takový zrychlený režim. Použiju tady řeznickou už namíchanou sůl. Je tam už správný poměr té rychlosoli. Trochu česneku a tady mám vlastně na plátky nakrájenou krkovici. V podstatě jediné, co s tím udělám, je, že ten česnek nadrtím. No a vmíchám ho do toho masa, do soli vliju trošku vody, tak já nevím, tak centimetr. Trošku to v tom rozpustím a pak to proliju tímto masa a masíruju to do toho. Tak toto bude naložený necelý 24 hodin a pak to půjde vlastně zítra do uzáku. Už jsem to jednou udělal, takže výsledek byl velice dobrý, bude se to udít horkým kouřem, v podstatě při nějakých 90 stupních zhruba 5 hodin. Tak se na to vrhneme. Česnek nadrtíme. Škrábat to neumím, takže to nadrtím tady tím zařízením šikovným. Tak, česnek mám nadrcen. Tak to tady vrhnu do toho masa. Tak, do soli natočíme trochu vody. Tak to v tom promíchám, aby se to, abych to mohl líp masírovat do toho masa. No, naliju to tam tímto způsobem. Tak a teďka to takhle pěkně vpracuju celou tu směs. Aby byly všechny ty plátky nějak tak rovnoměrně prosolený. Provoněny tím česnekem. To stačí. Tak a teďka to zakryju takhle potravinovou folií, aby byl v lednici samý česnek. No a zítra to vyhodíme. Zatím to nám do chladna. Tak je druhý den ráno. Dírnu už mám pěkně rozfajrovanou. Masíčko vypadá velmi dobře. Tak to tam nejdřív dáme tak na 40 na hodinku uschnout. A potom přitlačíme na těch 90 stupňů, tak aby to tak v poledne, v jednu hodinu odpoledne bylo. Tak jdeme na to. Některý ty masa musím dát tadyhle navrch. Ono to ztratí objem během toho uzení, tak to pak budu dokončovat jenom na tom spodním roštu. No a necháme to hodinu schnout. Tak já to jdu po těch 5 hodinách teďka zkontrolovat a už to asi vyndám. Párkrát jsem to přeložil. Tak takhle to nějak vypadá. Barva je úplně fantastická. Teď už to tady jenom tak trošku půl hodiny nechám dočudit na studeno a je to hotovo.